Už jsem tady lidi sorač, já jsem potřebovala od Honzy to vyhnat masažku, protože ona by mi sedla na to maso. Masažky žerou maso, že jo? Nebo takhle ne, že žerou, oni na to maso, já jsem někde slyšela, jestli to je pravda, já nevím, když tak to zjistěte, že kladou na ty masa vajíčka svoje, nebo co? Takový pičoviny. A Honzíka, až se nají, tak to zapne lidi. Viď? Když bude chtít. Nemůžeme ho nutit, když nebude chtít, viď? Aha. Koukejte, já to ukážu rychlosti, protože se mu to nebude líbit. Vidíte, Honza papá. On se objednal kebab. Tak, už je to zase na mě. Že Honza je nerad natáče při jídle, víte? On to nemá rád, viď? Zlato. No, kdy? Co pak je koušku? A kam se chystáš? Já se budu potom projít ven. Já se chystám potom projít sama ven. Sama? Jo, sama, představ si to. Ale jako make-up si nedávám, protože na to je hrozný vedro a ten make-up by se všude roztek. Děkuju XXXN. To je složitá přezdívka. To je, já nevím, jestli seš kluk nebo holka, nevím. Ty XXN, napiš mi, já jsem ti dala sledování do soukromky, potom jestli jsi kluk nebo holka. Nula, děkuju. Tak vydržte, já to zkusím přesdílet. 0, děkuju. To je hrozný. Lilu, ahoj. Lilu, děkuju. Vydržte, já to zkouším někomu posílat. Aby přišel na stream. Peťule, děkuji. Peťulko, děkuji. Máš follow, Péťo. Timea, to je hrozně hezký jméno. Děkuji, Timeo. Děkuji, Péťulko. Ty jsi u mě? Na to? Nejsem. Co? Ne. A na co koukáš? No, fotbal. Co? Fotbal. Jo, aha, promiň, kdo hraje? Plzeň. Ježiši. A večer Sparta. Cože? A večer Sparta. To jsi rád, viď? Budeš koukat, viď? No. Brejsek XXX, ahoj. To jsou přezdívky, ty vole. To nebaví pak číst lidi ani. Děkuji, Nulo. Můžu říkat Nulo, protože mě to nebaví číst ty nuly. Danielko, ahoj. Ahoj, Dani. Jak se máme, děvče? Děvče, jak se máme? Jediná holka, odběratelka tady dneska. Dobrý. Patrik Přibyl, děkuji. Já vám dám za ty dárky sledování, vydržte. Kdo ještě nemá, máte zatím všichni dobrý. Luci, děkuji. Luan X, díky. To jsou přestívky, ty vole. Saško, děkuji, mažesk. Ty vole, kdo ty jsi? Murtifan, 24 věk, Slovákia. Videa for fun. Kdo ty jsi, tyjo, že máš tolik sledujících? Vlastně děkuju.
Saško, děkuju, ale neodrácej za mě. Saši, a ty jsi nějaká známá u vás na Slovensku? Víte, co je škoda, že tu dneska nemám jajinku. Jajinu. Tu dneska nemám. A vidíte, já se bych chtěla dát moderátora, ty vole. Jo, protože já děkuju, Saško, za korunku, protože já jajinu znám z Ústeckého kraje, víte. Já jsem bydlela v Bílině a jajina bydlela kousek ode mě. Takže nastavení moderátoři, nebo Šajina, ne, Šajina, ty vole, já se to pletu s tou krávou jajinou. Myslela Šajinku, ty vole, a proto to s tou krávou. No, tak já ji nemůžu dát moderátora do píči. Ach jo. Nevadí, tak jestli sem přijde, tak ji opak dám. Jestli sem dorazí, tak pak ji ho dám. Já nevím, jestli to bylo Jajina nebo Šajina právě. Šajina. Jo, tak tam dáme písmenko Š. A budeme hledat pod písmenkem Š. Ale já ji sleduju, jo, tak bych jí měla dát moderátora. Ale jestli ona sleduje navzájemně, jako, což asi ne, protože, jo, mám jí. Šajina, tak dostává Šajina pěkně hezky moderátora. Bude mít radost, až to zjistí. Děkuju za 2 parfémy, Kloprovská, díky holka. Nikol Jonáková, děkuji za růžičky. Tak až to Šajinka zjistí, tak bude mít radost, že má u mě moderátora. A bude štěstím bez sebe, protože říkám, my se známe osobně se Šajinkou. My se známe osobně. Irenko, děkuji. Anetka Kubíčková, děkuji. A Anetka Kubíčková má taky hodně tyho sledující. Ježiši, René, co chceš? Tak si naser. Brejsek, ale já nevím, co jsi tady psal. Nebuď net hnusný, nebo ti vezmu to, nebo tě blokuju a dostaneš zpátky prachy z odběru. Představ si to. Protože když si to platíte pouze kvůli tomu, abyste mě mohli hrotit, tak to je váš problém, jako. Když já se podívám, komu jsem ještě dala za gifty sledování. Tady Jessica a tady nějaká, tyba, to nepřečtu. L36A.2O1P, co to je? Jo, chci je zpátky. To máš docela blbý, lásko. Že když někoho blokuju, tak z odběru zpátky prachy nedostane. Takže nejvíc peněz z toho odběru dá TikToku. Jo. Teď, co pracují v TikToku, to dostávají nejvíc. Aduš, děkuji. Vanes, děkuji. Vanesko, díky. Lidi, jestli máte přátelích nějaký cizince, pošlete je sem. Já jsem to 1000krát posílala těm cizincům, co mě sledují, ale oni nereagujou, takže... Mám, že jsem se s některýma psala. Teda musela jsem se najít překladač na Google. Ale to se mi líbilo, jo. Jakože mě nějaký cizinec očividně asi zná. Protože já nevím, jestli to byl chlap nebo ženská ten cizinec. Ale on mi psal v češtině, jak se to přeložila něco, že mi posílá hodně energie a síly, jo. To bylo moc hezky. To bylo moc hezké. Díky za sdílení. Pojďte lajkovat, máme moc málo lajků. 20 000 lajků, což je málo. Už nemůžeš? No. Moment, lidi, nechlukuj pro mikrofon.
Tak, už mě slyšíte, že? Už mě slyšíte, už mě slyšíte. Já teď tady můžu dýchat, tak jsem to nastříkala lidi. Fuj. Doufám, že až ta šáňka zjistí lidi, že bude potěšená, že má u mě moderátora. Děkuju, Saško, za srdce na dlani. Tak co, tady jedete? A asi v žebříčku tohle týden nebudu, a potřebuji 13 000 coinů, tak to asi nedám, no. Psychopatka, díky, máš follow. Čo lidi, mě vedro. Já chci, po mě horko. A zbrdlinu už nemám. Jurášku, ahoj. Hlavně lidi, já to za chvilku budu vypínat, a už fakt potřebuji s pejskem. Že nevím, jestli má cenu, aby se on nepřipojoval. Jako může si zapnout stream svůj, ale já půjdu s pejskem, takže to budu vypínat. Hlavně v tohleto dosnu já nemám ani náladu jako stream, takže já to jdu vypnout. A to myslím si teďka smrtelně vážně, že to jdu vypnout. Protože mám takový vedro, že bych cítila. A to se jestli bude lidi, to jako prásk, ale já to už nemohu na pivo. Něco učeš z těch hlasů. Musím vymyslet nějaký účes. Tady komičky, takže se něco učíš, já jenom z toho vytáhnu ty vlasy. Strašně vždycky zacuchaný. Saško, ty už za mě prosím neutrácej. Vždycky vytáhnu ty vlasy. Nedržte se z toho vytáhnu ty vlasy. Ano. Když to zapínám. Nevím, mám. Jo, ale jenom na chvilku, protože já budu už švejské. Jo. Jenom maximálně 2 hodiny a potom to vypíne. Pro mě je přednější ten 10 hodin pořád ne. I když tohle z toho neberou větší vedro.
lajkujeme, sdílíme líčky. Tady sdílím. Děkuji, že to zasvědčování. Pojďme, lajkujeme, sdílíme. Lajkujeme, sdílíme. Bálí, děkuji za osvědčování. Lajkujeme. Adelka má pozvání vypnuté. Marlen, děkuji za osvědčování. Socket Market. A jaký byl den? Dneska byl zatím skvělý den. Dobré to. Děkuji, Marlen. Pojďme, lajkujeme líčky. Jde, pořádně lajkujeme líčky. Já vidíte, já jsem se dala tu krabici z nablíčku. Bávi, děkuji za že součí, děkuji za tíťok. Děkuji. 002, děkuji. Děkuji za tíťoky. Ještě teď lajkujeme a sdílíme. Děkuji za Gigi. Teď se jde někde venku, zatím nám teďka půjdeme. Lenca, děkuji za tíčoky. Ale lidíčky, výzva. Výzva. Niko, děkuji za tíčok. Myší, děkuji za osvědčování. Follow. Marlen, děkuji za hobby. Děkuji za tíčoky. Jennifer, děkuji. Předem človíček, děkuji. A tohle byla koncovka na 6. Jo. No jo. Moment. Žádný moment, je to slyšej. Ještě na 6. udělat takovýhle bordel. Tak mi, že jsem to nevěděl. Ale je bochy, jak dlouho to tam je. No nekoukej tak na mě. Mohli se dělat se nebudeš. Že to Bůh výška můžeš jít. Já píšu. Máš slova.
přišli lidi u mě. Takže to jsem kolegou se připadala dost. Když to všichni tak nevím. Já přemýšlím teďka nejde, protože tady ty jedničko rodička, to se mi tomu extrémně. Čel, pokud tam mikrofon vypnul, no? Tak všem děkuji. To je za chvilku. No, tam nešli. Já jsem řekl jenom, že mikrofon za chvilku zapnul. Ty zůstaneš jako ne. Já budu vyzat. Má to? Ano. Chci, že jsem takový další příjemnější. Ano, lásko. Prostě připravila před jednou že to jsem všechno asi. Když ne. Vidíte, jak to prostě dotížky. To je zkušenost, že to je ohromnou na mě. Že bych si dělal ale dělat. Děkuji. Že bych vlastně tak. Moment, jo. Je to tak, lidi, je to tak. Ale by musí být. Přetvořila vážně nebudu. Že v tom vztahu není nic v pořádku. Tady dělám furt problémy před pejskem, který potřebuje klid. A jdi si veď sám, já budu doma s pejskem. Já nikam nejdu, už nechci ani s tebou. Já to vypínám. Nebudeš to vypívat. Díky. A nemusíš posílat tolik růžiček. Neutrácej, prosím tě, jo? Neutrácej. Jo, jsou jako hezký lidi, ty rozpuštěný vlasy, ale mně se nelíbí rozpuštěný. Já vám vypnu ty komentáře. Máte smlouvu. Zlato? No. Miluju tě. Já tebe. Miluju tě. Pojď sem. Miluju tě. Děkuji za všechno. Děkuji. Za co? Protože tě tady šikanuju. Nech to. Ty říkáš. Já si budu říkat, co chci tady s mě doma. Tak už to pochop konečně. Je to pravda. Klid moment. No já to moc znát nebudu, máš smůlu. A potřebuji dokázat, že jsem se vytýho chudáka jenom ty. Čestno. No tady ti mi pomáháš, víš? Moment, lidi. Mikrofon, počkejte. Když já to nechci pozastavit, co dělat. Já to nech...
Budeš hubu. Lidi, já to budu vypínat, jo, protože Honza je teďka momentálně na facku, takže to budu vypínat. Už na tohle nemám nervy se furt přetvařovat, že je všechno v pořádku, když není.